Jak si užít života, jo? Naplno. Dneska je teda asi 27. května, jo? Pátek. Jedem. Tak musíte chodit do školy, že jo? Rádi chodíte do školy. Třeba rádi chodíte do školy. Nebo na gympl, a nebo na vejšku. Musíte skládat zkoušky, jo? Učíte se, to znamená, že posloucháte, co vám tam říkají, nebo nebo děláte nějaký takový praktický výuky, že jo, něco musíte napodobovat, to není takový problém, ale celý problém jsou zkoušky, kdy musíte z paměti jako vyprávět, napsat, nebo zaškrtnout toho, co já vím, nějaký odpovědi, jo. Čili, jak to všechno zvládnou. Snadno, abyste si mohli užívat života naplno, protože život je proto, a proto jste mladí, abyste řádili a běhali a skákali a tančili a cestovali, anebo chodili jenom lesem, a nebo byli zamilovaní, nebo si četli bezva knížky, co vás fakt baví, jo, nebo sportovali, jak jsem to dělal já, jo, pořád, jo. A jak jsem se učil, a udělal jsem spoustu zkoušek, dělal jsem 2 univerzity, a ještě potom jsem udělal 1 speciální školu na tu fyzioterapii, jo, v Německu, což je docela dost náročný, tam jsme měli celý měsíc zkoušky, jo, po 3 letech výuky, 2 roky výuky, 1 rok praxe, a vlastně celou medicínu, no, jsme se měli naučit v podstatě. Ne na takový úrovni jako doktoři, ale fakticky, já bych řekl, takový, v Německu to bylo šílený, 70% toho lékařského vzdělání to bylo. Museli jsme to umět latinsky sice, že jo. Takže hlavní je to, dělejte si poznámky, jo. Pozorně poslouchejte a dělejte si vlastní poznámky, nespolíhejte se na knihy a nějaký jakoby notebooky nebo něco takového, jo. Normálně starý klasický sešit, tlustej, na každý předmět jeden a tam si dělejte poznámky, co říká ten učitel, ale podle svýho, jo. Nestaše se doslova psát. Když vám to někdy diktuje někdo, nebo to píše na tohle, tak OK, tak to si můžete popsat, ale pište si to svým stylem a hlavně si to dělejte graficky, nebo tu stránku si upravte tak, aby byla hezká, jo. Aby to nebyl jeden text pořád dokola dál, jo. To souvisí s tím, že budete před zkouškou, jo. Se nebudete učit na spaměť biflovat, nýbrž si to budete jenom pročítat, jo. Budete to pročítat a koukat se na ty stránky jednu za druhou, až do momentu té zkoušky, jo. Těsně před zkouškou, dokud to bude povolený, jo, si to budete pročítat, ty své poznámky, jo. A nic víc, nebudete se učit na spaměť, jo, protože existuje, máte dva druhy paměti, takzvaně krátkodobou a dlouhodobou paměť. Dlouhodobá paměť je to, co já teda vyprávím tady, když vyplývám, jak jsem řádil na gymplu se svou láskou. Jak jsme chodili pozdě do školy. Že to dobře pamatuju. Bylo to skvělý, protože tyhle normálně, byla to krásná holka, měla mini sukně, kozačky, tyhle. To bylo v té době, kdy byly takovýhle hippiesový módy, jo. Chodili jsme pozdě, protože v šatně jsme, jako no, nebo před školou jsme prostě jako psi do sebe šťouchali a experimentovali jsme různě, že jak se říká v té pubertě, nebo i později. To si dobře pamatuju na všechno tohle, nebo jak jsem trénoval, kam jsem chodil na trénink v Praze, jaký tam byly stromy na ulicích, jo, nebo na Letný, jo. To je dlouhodobá paměť. Krátkodobá paměť je to, co vydrží v hlavě jako úplně aktivní, nebo v mozku, nebo v paměti, řekněme lépe, že lidi pořád říkají v mozku, že jo, tak ta, kdyby se ten mozek rozcupoval jen na poslední buňky, tak tam nenajdete to vědění, že jo, napsaný někde. Takže říkáme v paměti a paměť je něco jiného, než mozek, jo. Paměť je mnohem rozsáhlejší než mozek, jo. A každopádně, když sám vám zaručuju, protože to mám ze zkušenosti, když si uděláte vlastní poznámky, jo. A na to čas je, protože během toho roku, toho z jednoho dne na druhý den není takový kvantum. Ty učitelé, kteří jako jsou normální, vám prostě nedají nějaký kvanta, že, o těch informacích. Udělám si ty poznámky každý den. Já například jsem se doma nikdy neučil, celý svůj život, jo. Protože jsem na to neměl čas. Jo. Na základce a na Gimplu jsem chodil do toho vrchovního středisku sportu, jo. Každý den hned po Gimplu taška prč do pokoje, do rohu někam a na trénink, jo. Už jsem věci měl tam, že jo. Bylo to vrchový středisko, tak jsme tam měli svoje skřínky a tam se řádilo. Trénovalo. Až do večera přišel jsem domů, najet jsem se a šel jsem spát, jo. Maximálně si chvílčet, že jo. Nebo ještě šel na procházku s kamarádkou, že jo. Nebo před tím tréninkem a tak. Jo, takže jsem věděl, že ve škole se to musím naučit. Jo. Tak jsem pozorně poslouchal. Měli jsme dobrý učitele, což možná je jako opravdu výhoda. A dělal jsem si ty poznámky. Jo. Protože ta krátkodobá paměť, jo, vám zaručuju, že když si to budete číst, jako no, třeba se to přečtete ještě několik dní předtím celý pomalu, pořádně, a potom před tou zkouškou budete prostě jenom to procházet, jo? To znamená, budete klouzat očima přes ty stránky, a jelikož to jsou vaše poznámky, tak to budete okamžitě jako vědět, co tam je, a proto si je taky hezky jako upravte ty stránky, když tam dějete nadpisy, jo? A zase mezeru, a zase nějakou větu, jo, a nějaký slovo třeba větším velkým písmem a zvýrazně, nebo když to někdo učitel to jako mydlí, jo, no tak si tam dělejte takové zkratky nějaké, abyste si to později doplnili, aby to nebyla čmáranice, hlavně abyste to mohli dobře přečíst, jo. A když se máte naučit nějakou z knihy nějakou kapitolu, jo, nebo něco, tak si to taky převeďte na ty svoje vlastní poznámky, jo. Že ty knihy jsou vždycky podobné, ten tisk je stejný. Samozřejmě u některých knih to stačí, když jsou hezky udělaný, tam jsou obrázky a tak dále, tak si to třeba počkrtávejte, jo. Dělejte si poznámky na kraj té knihy, ale nějaký vlastní poznámky dělat musíte. A nejlepší jsou ty vlastní poznámky, jo. A ty knížky a ty vlastní poznámky, ty knížky, které se vám dobře čtou, jo, které jsou hodně obrázků a máte tam ty svoje poznámky na kraji, že jo, a ty sešity se s vlastními poznámkama prostě prolistujete a budete je listovat do té chvíle, než přijde ten učitel a řekne tak, knihy pryč, sešity pryč, papíry na stůl a tady vám napíšu na tabuli otázku, jo, kterou máte. A nebo podobný to je, když jdete na ústní zkoušku, jo, tak do Kavačva na univerzitě to bylo takhle. To jste prostě před kabinetem, že jo, toho profesora. No a tam jsou třeba dva jsou za sebou, nebo tři jsou za sebou ten den. No a čekáte, než vás zavolá, jo. Nebo jeho sekretářka. No a prosím, to se to listuje se v tom, koukáte do toho a pak řeknou pan Janda, jste na řadě, sklapnete to a jdete tam a tváříte si jako měsíček, protože jste normálně zajištěný tou svojí krátkou pamětí, protože je zaručený, jo, že 2 hodiny asi tak, nebo 1,5 hodiny určitě, vám to tam všechno zůstane, co jste viděli, jo, co jste řídili, co jste četli, těsně předtím. A teď to máte všechno jako v takovém, jakoby, v jednom obrovském hrnci, jo, to vědění, ta vaše paměť je jako roztažená, obrovská, mnohutná, veliká, mnohem větší než mozek je, jo, je takový pole, je to, je to informační pole, jo, to si musíme naučit, tak si rozumět tomu, že mozek je jenom ten orgán, jo, tady ten malej, to máte v lebce, jo. Kolik to máš, o několik kilo, že jo, u člověka, moc ne, jo. Jo, ale ta paměť, ty informace, to vědění, jo, to není v tom mozku jenom, ten mozek je jenom jakoby takovým výrazem té paměti. Ta paměť je roztažená kolem do daleka v prostoru a neviditelná. A nikdo vám ji nemůže vzít, jo? A nikdo vám do ní nemůže vrtat, protože je neviditelná a je takzvaně jemnohmotná, jo? Tedy je to informace, jo? Jo? Když chcete někoho se zeptat, kde máš ty informace, no tak on vám může dát nějaký hard disk, jo? Třeba, nebo sešit, jo. Ale ten sešit je prostě jenom papír, jo, když se na to kouknete odborně, že jo, pod mikroskopem a nějaký značky, jo, nebo nějaký stopy, že jo, tušky nebo propisky, jo, no, na tom papíře, jo. Kde je ta informace, tyhle? Ta informace jedině, když vy prostě jí, jak si oživíte, jo. Nemůžeme říct prostě, dejme tomu, že to rozdejme na 3 stupně. Ty sešity a ty hádisky, ty knihy označíme za signály, jo. Protože tam jsou prostě papíry, značky, anebo v tom počítači, v tom hádisku jsou ty čipy, nebo co tam jsou, jo, ty nosiče. A na nich jsou zanešený tím kódem 1 a 0, jo. Taky je to nějak, dalo by se to rozebrat do detailu, že jsou to nějaké fyzikální značky, že jo. To jsou nosiče, protože to jsou značky, jo. Potom jako existuje ten potenciál, jo. Že tyhle ty značky něco znamená, jo. Ta možnost, že když někdo přijde a ty značky jako přečte svýma očima, jo, že to pochopí, jo, tak tomu stavu, když to jako ještě je, jako je připravený a nikdo to zatím nečte, tak tomu říkám, že tam jsou informace, jo, tam jsou informace. A v tom momentě, když vy to přečtete a rozumíte tomu, v tom vašem vědomí, jo, se objeví význam, jo, a ten význam, jo, je to jsou ty žně, to je, že víte, o čem to je, jo, a ten význam právě je ve vašem vědomí, jak se říká moderně, že jo, anebo já říkám ve starém mluvě, je v duši, že jo, je prostě v tom duševním poli, je tam, kde je ta paměť, jo, je to nezměřitelný, neviditelný, je to, dá se to představit jako obrovský mrak, jo, takový, nebo menší mrak podle toho, kolik si pamatujete, který je nezměřitelný v nějaký laboratoři, že jo? Když měří mozek v laboratoři, že jo? Doktoři nebo neurologové, tak měří jenom ten kus masa nebo ten kus buněk, co máte pod lebkou, tam dávají normálně na to elektrody na lebku, jo? A někdy to dělají při otevřený lebce, když prostě je nějaká nehoda, že jo? A měří, kde je tam ta porucha, že jo? Tak tam dávají nějaký i takový snímací elektrody na ten mozek, jo? Ale paměť je prostě něco jakoby pohádkovýho, dalo by se říct, jo? Tajemnýho, neznámýho, je to v prostoru sice samozřejmě, ale roztahuje se to hrozně daleko kolikrát, ale není to měřitelný. Čili máme významy, to je to poslední, že tomu rozumíte, jo? Když to právě jste pochopili, jo? Nebo si vzpomněli, jo? A ta paměť může být obrazová, že jo? Jo? Nebo hudební, nebo právě jakoby slovní, jo, ty, že slyšíte ty slova, jako, nebo vidíte je před sebou napsané, nebo vidíte ty obrázky, že se vám to prostě vybavuje. A to vám říkám, že ta krátkodobá paměť vám úplně zázračně, jako dobře se říct, se to objeví před vaším tím aktivním, jo, dejme tomu, že ta paměť je takový obrovský mrak, jak jsme řekli, a to vaše vědomí, jo, je takový okno, jo, který se otevře do toho obrovského mraku. Jo. A v ten moment, kdy vy uslyšíte tu otázku, kterou vám profesor dá, jo, nebo když si ji přečtete, abyste odpověděli písemně, to zadání, tak ten obrovský mrak prostě se zúží a vlítne do toho okna, nebo jinak řečeno, to okno se otevře, to vaše vědomí se otevře přesně do toho místa, kde jsou ty odpovědi, to znamená, kde jsou tam ty vaše paměťové stopy, jo? Kde tam najednou prostě vám se to zdá najednou, že to víte, jo. A napíšete to tam všechno slovo za slovo, protože jste to několikrát předtím si přečetli, že jo, takže to jako z té paměti opíšete, jo. A nebo se vám to objeví jako celá ta stránka, jo, toho vašeho sešitu. Opíšete to z toho obrázku té stránky. Nebo to prostě jako si vzpomínáte, jak jste to četli, kolikrát. Jo? Čtení je vlastně co? Čtení je vlastně mluvit sám pro sebe potichu, jo. Oči kloužou po těch písmenech a v té duši vaší, v tom obrovském mraku, jo, té duše, jo, že paměť je část duševního mraku, že jo, mrak jakoby paměti, mrak duše se často jako překrývá, jo, že v té duši máte ještě co? Tam máte ještě i nálady a city, jo, a hudbu. Do brnkání tam je taky krásný stromy, louky, pejskové kočky, míče, jo, hřiště, jo, a dokonce třeba i nějaký tajemný příběhy, který máte rádi, který jste prožili, že jo, měsíc procházky a tak dále, jo. To po vás učitelé vědět nechtějí při zkouškách, výjimkou toho, že třeba kdybyste studovali literaturu a chtěli by po vás nějaký obsahy básní, jo, tak to můžete jako takhle začít básnit, jo, že tam jako básník prochází se pod noční věznatou oblohou a tak dále. Čili to okno vašeho vědomí se otevře přesně tam na tom místě, kde je ta paměťová stopa, jo, protože to všechno je krásně jako živý, jo, protože se to až do té chvíle před tou zkouškou jste tím listovali, jo, a tím se to oživovali, jo. Že všechny ty momenty, kdy jste se to, poprvé, když jste si to psali při výuce, nebo když jste to psali doma z té knížky, jo, tak už vznikala ta paměťová stopa, jo. Potom jste si to několikrát četli, jo, a potom jste si to četli těsně před tou zkouškou a to všechno prostě se naskládalo na sebe, jakoby se to navzájem se to propojilo, posílilo se to a teď to je živý, jo, ta paměťová stopa a čeká na to, až ví prostě, jo, napíšete ten její význam, jo, tu dolů, tu odpověď najdete. A nemusíte se biflovat, jo, to je zbytečný, nemusíte trávit ten čas nějakým strašným mučením té paměti, aby se naučila jako opička říkat přesně to, co jo, ten učitel chce nebo ten sežitce, jo. Když si to takhle častokrát jako přečtete to svoje a když si to sami poznačíte, jo, sami si ty poznámky uděláte, tak tomu samozřejmě musíte rozumět, že jo, když si děláte poznámky vlastní, že jo. Zkoušíte si to jako jakoby psát vlastními slovy, jo. To, pište si, když děláte poznámky, že jo, při domácím studiu, pište si, co jako, jak tomu rozumíte, jo? To znamená, že nemusíte přesně opisovat ty věty, jak tam jsou a nemusíte doslova opisovat, jo? Můžete to vynechávat spoustu věcí, protože ty učitelé nebo ty autoři těch knih to často taky natahujou, rozumíte, oni chtějí taky vydělat prachy, jo? Za těch mnoho let toho studia mýho, těch humanitních věd, já jsem studoval teda většinou ty humanitní vědy, jako literaturu, dějiny, filozofii, tu psychologii, ale potom i tu medicínu, že jo? Tak u těch humanitních věd jako je jasný, že každá kniha, každý profesor, každý jeho celoživotní učení se točí kolem nějakého jednoho, nebo třech, nebo čtyřech, nebo pěti, šesti témat, jo? A to osvětluje pořád z různých jako směrů, jo? A když pochopíte ty principy, co se to pořád opakuje, jo? Tak si to nemusíte pořád vždycky jako všechno psát, že jo? Uděláte tam značku, a tady zase mluví o tom, jo? Takže hlavní, kuci holky, nedělejte si nějaké velké starosti, poznámky si dělejte dobře, ty poznámky si pište sami, udělejte si jako tlustý sešity, abyste měli dost prostoru, jo? Abyste to nemuseli smolit nějak, protože tím čím víc to bude namačkaný na sebe, jo? A nalepený na sebe ty věty vaše, ty slova, tím bude to těžší si to jako vybavit, když to budete rychle listovat potom před tou zkouškou, jo? Takže dělejte mezery mezi větama, odstavce, nadpisy, krásně si to jako vyzdobte, jestliže je na to čas, jo. Třeba později doma si udělejte ty nadpisy jinou barvou, že jo, nebo si je podtrhněte, nebo si je do boudeníčku. A tak když je možný, tak si tam dělejte nějaký takový grafický znaky nebo obrázky, jo, když jste nějak schopný rychle kreslit, nebo i později, tak si tam uděláte nějaký symbolický, že jo, když mluvíte třeba o dějinách, nebo tak si tam můžete namalovat nějaký ten erb, nebo nějakou tu vlajku, ty země. Nebo to datum té bitvy, že to dějepis, tak se napíšete velkým písmem a velký číslice, dáte si k tomu nějaký skřížený meče, že jo. Nebo když se tam mluvíte o náboženství a Jan Hus a tak dále, tak se tam namalujete ten kalich, jo. Pavézu, že jo. A tak dále, jo. Dobrý. A co se týče těch předmětů jako je medicína nebo jako biologie, jo. Když to studujete na nějaký hlubší úrovni, jo, tak kreslit. Všecko, co prostě má tělo, jo, a co musíte popisovat jako anatomii lidského těla. Kreslit, jo. A k tomu si psát potom ty názvy, jo, k té vlastní kresbě, jo. Protože ve skutečnosti tohleto jako nejsou slova, že jo, tyhle ty nohy, ramena, kolena, zápěstí, předloktí, že jo, stehno, steheníkost, tak dále, pata, jo, prsty a tak dále, kosti jako holení a tak dále. To jsou všechno živý kusy normálně těla, jo, části těla, a ty nemají na sobě visačky, že jo, jenom když je to jako v kabinetu, jo, když tam ta kostra stojí a na ní je třeba něco jako navěšenýho, jo. Ale ve skutečnosti, pokud budete pracovat, pokud nebudete zrovna jako hrobníkem, jo, nebo nebudete dělat zrovna pořád pitvy, tak budete pracovat s živými lidmi, kteří mají všechny tyhle ty orgány a kosti a svaly a šlachy a tak dále. Mají zabalený pod kůží a jsou živí a hejbou se, jo. Takže to stejně musíte jako najít, jo, nebo vyšetřit prostě jako věci, ne? Jako orgány, jako předměty, které jsou spojený v jeden celek, jo. Takže je lepší, když si to malujete při učení na tu zkoušku, a nebo dokonce ještě lépe si to představujete, protože máte taky vlastní tělo, že jo, ne? Tak si to jednou si to namalujete, pak si to hnete a zkoušíte to vidět vnitřním zrakem, jo. Jak jsou ty moje paty tam, no. Jak je ta pata spojená normálně s tím kotníkem, jo. Dva klouby má kotník, jeden dolní, jeden horní. Jak přechází ten kloub v kost holení, jo. Jsou dvě kosti, že jo, tam. Fibula a jak se jmenuje ta druhá. Já to nevím, ale já to vidím, jo. A když pracuji s pacientem jako fyzioterapeut, tak mi to stačí, že to vím, že tam jsou, že je vidím skrz tu kůži a že vím, jak s nima mám pohybovat, jo. Když třeba dělám nějakou manipulaci na kostech, jo. Tibia a fibula, že jo. On se to potom vybaví později, že latinsky, že jo. OK? Tak to je tohleto. Doufám, že to je jasný, jo. Nemějte strach. V momentě, kdy se vás potom na to zeptá, jo, tak ten váš obrovský mrak toho vidění, jo, který jako je živej, volný, není stlačený, není jako nějaký napjatý, protože jste se to neučili na paměť, nedřali jste to. Vy jste to nechali žít, jo. Vy jste to nechali žít, to svoje vědění, jo. Tím, že jste si to jenom dělali hezký poznámky, že jste to četli, jo. V tom momentě, když se vás někdo zeptá, tak najednou se to zúží a vy vidíte přesně tu svoji odpověď, jo. Buď ji teda slyšíte, jakoby vám ji někdo našeptával, jo. Protože, jak říkám, čtení je mluvit sám se sebou potichu, jo. Nebo to vidíte, když se to týká nějaký události, jo, kterou musíte popsat, tak to vidíte v těch svých představách, jak jste si to představovali, při čtení, nebo se vám vybaví nějaký médium, který se k tomu vztahuje, když jste třeba učili to jako z nějakého videa, jo. Ale pozor na to, jo. Jsou dneska takové ty tendence, že se lidi učí jako mají ty přednášky na videu a dívají se na to video. Ale jak chcete to video rychle jako přetočit před zkouškou, jo, abyste si ho, jako abyste ho aktivovali, jo, aby bylo živý ve vás. No to je dost problém, jo. To prostě bude z toho smatek a bordel, jo. Je to možný, jo, že někdo to, jako když to video viděl mnohokrát, tak si ho prostě tak rychle posunuje, že jako se mu to potom vybaví, jo, ale nejklasičtější a nejjistější jsou ty vlastní poznámky, jo. I kdyby byly nějaký jakoby, jako zjednodušený, jo. A to vám můžu potvrdit, že se mi to vždycky všechno vyplnilo, jo. Jo. A když máte velký písemné zkoušky, tak prostě jsou takové velké závěrečné zkoušky třeba, no, se toho hodně musí napsat. Jo. Tak si nevrhněte se jako šílenci do toho psaní jako a jako nepíšte nepřetržitě dál dokonce, tak nějakým zmatku, jo. I kdybyste psali jedno za druhým, co se vám vybavuje, nýbrž jako klidně se nad tím zamyslete. Sedněte si jako hezky pohodlně a nejdřív se jako zamyslete nad tím, co ta otázka opravdu vůbec chce, jo, abyste odpověděli na tu otázku, ne? Abyste tam prostě narvali něco, co prostě jako vám se náhodou zjevuje, abyste vám může zjevit něco jiného, že jo, něco. Já vím, tohleto, jo, to je dobrý, takový řešení, jako je nouzovka, jo. Když nevíte, jo, jakýhokoliv důvodu nevíte, odpověď na tu otázku a vybavuje se vám něco jiného, co s tím nějak souvisí, no tak to tam naperte, to je jasný, jo. Neodevzdávajte prázdný papír, jo. To je jako ještě jako to se jako, že jste prohráli na celý čáře. Ale jo, tak to nějak přizpůsobte, jo. Narvěte tam ty slova z té otázky do toho vašeho textu, který je o něčem jiným, jo. Oni nakonec se dneska ty dospělí dělají neustále, že jo. Když se něco zeptáte, speciálně v politice, tak vždycky mluví o něčem jiným, že jo. Ale to je nouzovka, jo. To je opravdu jenom, když nevíte odpověď na tu otázku. Prostě, ale když víte, když vám to začne vybavovat, protože jste si tu otázku pozorně přečetli, tak se začínají vybavovat ty odpovědi, tak si je jako načetněte, krátce jednu odpověď, pak se vám se vybaví něco jiného, druhá odpověď. Krátce to načetněte na volný papír, jo, abyste měli takovou jakoby osnovu. No a až se vám to přestane vybavovat, to, co o tom víte, tak se vrátíte k těm svým poznámkám a napíšete to načisto, tak nějak, aby to dávalo smysl, jako jo, od toho. Od toho obecnějšího, od toho jako důležitějšího k tomu méně důležitému to rozdělíte, jo. A můžete to rozdělit taky na nějaké kapitoly, že jo. Protože když je zkouška, tak se zkouší, jestli jste pochopili, jako velká zkouška, jo. Tak se prostě zkouší, jestli jste pochopili celý ten předmět, jo. Takže je jasný, že nemůžete začít sbírat nějaký malý kamínky a dávat to vedle sebe do té mozaiky a potom doufat, že vám to dá ten smysl na konci, protože to už máte mít hotový, takže to máte rozumět tomu předmětu. Takže začněte jako tomu se říká ta deduktivní metoda, jo? Že prostě z toho nadpisu velkého, ta otázka vlastně se dá proměnit v nadpis, že jo? Jaký je význam třeba evropské náboženských válek, jo? Jaký je význam, jo? Tak můžete říct, napsat tam jako náboženské války jako nadpis v Evropě, že jo? Reformace v Evropě, jo? Náboženská situace, další téma, politická situace, že jo, a tak dále. A takhle se tam napíšete k tomu ty poznámky a pak to už prostě doplníte jako těma podrobnějšíma informacemi. Když je to velká ústní zkouška, jo, kdy máte dokázat, že znáte ten předmět jako celek, jo, nebo ta otázka, kterou vám profesor dá, jo, z nějakého velikého celku, tak vyžaduje, jakoby prostě, abyste se vyznali v tom celku, jinak se do ní jako zamotáte, tak je dobrý prostě tu otázku opakovat, jo. To je takový jakoby vědecký způsob myšlení, že prostě tu otázku zopakujete a tím dáte jakoby co si tedy myslíme, pokud chceme zodpovědět, jako to trošku udělat vědecký, takový, pokud chceme zodpovědět otázku po významu evropské reformace, jo, tak si musíme uvědomit, že má několik aspektů, že jo. Aspekt náboženský, aspekt politický, aspekt geografický a tak dále. Když to pěkně rozdělíte a profesoři to pochopí, že jako jste v obraze, jo. Ale hlavně si zapamatujte to, co jsem vám říkal. Nejhlavnější je nešprtat, nehučet se naspaměť, jako nějaký litanie, jako nějaký modlitby, jo, ty texty, aniž byste věděli přesně, aniž byste je obrazově viděli, co se tam děje, co ty texty znamenají, že jo. Nýbrž teda, dělejte si dobře poznámky každý den, jo, aby vás to nezahatilo potom. V té škole jste, už tam musíte být, jo, no tak ten čas využijte, tak tomu, že si děláte správné poznámky. A potom těsně před zkouškama jenom listovat, jo, jenom listovat, naučit se nazpaměť. Protože ta krátkodobá paměť vám to udrží jakoby připravený a pak se to zúží na tu jednu odpověď, jo. Tak, tím končíme tenhle ten díl. A teď si ještě trošku zafantazírujeme něco pěkného. Jak je to vlastně s tou pamětí? My jsme řekli, že to je... Že to je takový oblak, jo. Já tomu říkám pole, jo. Morfogenetické pole, jo. Informační pole. Už víme, že ty informace jsou mezistupeň, jo, když o tom mluvíme. Třeba když si podíváme na to, jaký význam mají hieroglyfy na pyramidách v Egyptě, jo. Tam jsou ty hieroglyfické značky, jo, na stěnách, jo. A jsou tam i obrazy, že jo, i reliéfy se jim říká. Tak když se na to podíváte z toho hlediska jakoby fyzikálního, nebo když jako na to budete šahat, že jo, nebo když se na nějaký fotce na to dívat, tak tam jsou prostě rejhy, že jo. Ty rejhy jsou tam. Brabenci běhají skrz třeba někdy přes ty rejhy. Pro ty brabence to je prostě jenom jako rýha na cestě, jo, dolů a nahoru a vůbec nevědí, o čem to tam jako, že tam píše třeba o slunci nebo o bohově Ra, nebo tak. Prostě to jsou ty signály, jak jim říkáme, to jsou změny jakoby materiálu, jo. Když si sdělit nějaké sdělení, tak potřebuji nějaký médium, jak se říká, jo, materiál, jo. Buď je to kámen, že jo, v těch prvních dobách, že se to do něj vytesá, jo. Když tam vytesám jako rovnou čáru, no, tak je rovná, že jo. Rejhu, jo. Když ji zakroutím, tak je zakroucená rejha, jo. Dobře, no, tak to jsou ty první, ta rovna těch signálů, jo. Podobný potom v té moderní době je knihtisk, že jo. Máte papír, jo, a na něj se prostě natlačí ty písmenka, se namočejí do tiskařské černě a zatlačí se to tam lisem a ta stopa zůstane na papíře, jo. Pro toho brabence, který by přesto přelízal, jo, já nevím, jak to ten brabenec, jak si to nějak prožívá moc, tu změnu mezi tím bílým a černým papírem, možná, že víc prožívá to, že to jak jako má jiný počítek v těch svých packách, když je to čerstvý knihtisk, jo, tak je to ještě to nějak jako ta chemie toho, jo, ty barvy, nebo ji nějak jako vnímá jako určitý zápach nebo vůni, že jo. To všechno jsou signály, říkáme, jo. Morzovka, co to je, ne? Jo, krátký a dlouhý brnky, jo. Signály, jo, který přenáší nějaký elektrický médium a ten dekodovač to slyší prostě, jako tón, jo. Kdyby prostě jako byl hudebník, jo, a ne jako expert na interpretaci nebo na vykládání významu morzových značek, tak by mohl odpovídat podle nálady, jo, jako, jo, dobrý, jo, vy jste řekli, že jo, třeba, nebo vy jste poslali a odpovídal by no, to by ho z telegrafní společnosti zase vyhodili, nebo kdyby to bylo ve válce, v zákopech a přišla by normálně nějaká důležitá zpráva přes mrzovku a on by odpovídal. Tak by ten generál koukal, co blbneš, ty vole, o čem to je? Já chci význam, já nechci, aby si mi opakoval ty signály, ty vole. I když ten hudebník nebo ten morzový expert, jo, jak jsem říkal, zpravodajec nebo co, by prostě mohl taky pěkně jako vyšinout a mohl by sdělovat, význam by byl jiný, význam by byl, já na to seru, ty vole, já na to válku už na to mám plný zuby, já si tady budu brnkat, když mě zavřete nebo mě zastřelte, mě už je to jedno. To byl ten význam, jo, těch jeho tónů. Že ty tóny mají vždycky význam, že jo, značky mají vždycky význam, jo. A když ty značky tam jsou, jako v té pyramidě, jo, třeba v noci, jo, a nejsou tam žádný návštěvníci, aby na je pozorovali, nebo nejsou tam žádný vědci, aby je luštili, jo, tak mu říkáme o tom, že tam je nějaká informace, jo. Že ty znaky nesou v sobě informace, jo. Ale aktuální význam, skutečný význam získá ty znaky, jo. Ať už jsou to hieroglyfy, nebo ať už jsou to stránky v knize, že jo, ty písmenka vytlačený na papír, nebo ať už je to ta morzová abeceda, nebo ať už jsou to nějaký vlajkový signály na lodích, jo. Skutečný význam mají teprve, když nějaká lidská duše, jo, je přijme, ty znaky, čili je uvidí, nebo uslyší, že jo, a v její duši, téhle lidské bytosti, se zrodí význam, jo. Zatímto znaky jsou hmatatelný nebo měřitelný, že jo, ty zvukové znaky můžeme měřit třeba nějakým akustickým jako zařízením, jo, převádět to na nějaký decibely, že jo, nebo vidíte, že to třeba v těch hudebních reprodukčních přístrojích, jako jsou reproduktory nebo magnetofony, jsou ještě vůbec magnetofony, přehrávače, že jo, dneska tomu říká, já se ještě pamatuju, jak byly ty cívkový, jo, magiče, jo. Tak tam je vždycky magické oko, jo, takový zelený oko tam bylo, dneska jsou to takový celý pulzující, jakoby paprsky, které označují, kolik jako toho tónu, jo, kolik toho randálu, jo, se tam jako reprodukuje, jo, Takže signály můžeme měřit, jo, ale významy můžeme jenom prožívat. Rozumíte tomu, jo? Jako kdybyste šli na zkoušku a ten profesor se ptá, jako, kolik toho víte? Vy jste prostě vytáhli takový nějaký, by tam byl takový sloupec, takový válec, jakoby na tabuli toho, nebo u stolu toho, nebo ještě lepší, byla by tam váha taková, jako jak bývala dřív, že někde na trhu na brambory, taková velká váha, jo. A on říká, kolik toho víte? A vy jste tam prostě to naházeli, to vědění, jo. Ty značky v podstatě by se tam museli naskládat, jo. A on by to zvážil a říká, dobrý, další. to je, To je sranda, jo. To třeba, jak jsou, přečtěte si Gulliverovy cesty, Jonathan Swift, je to taková fantasy, jo. Dobrodružná fantasy, jo. A on cestuje různými tajemnými zeměmi, jo. Mimo to, že je velký a malý, tak jsou tam různý takový jiný zvyky v těch zemích, jo. A v té jedné zemi je to tak podobně, jo. Když tam někdo něco jako učenec vypráví lidem, jako mudrc, jo, tak musí každý slovo, který vysloví, musí normálně ukázat okamžitě jako kus, nějakou věc nebo nějakou hmotu, jo. Takže ty učenci mají obrovský vozy, které sebou táhnou, jo, aby mohli všechny ty svoje slova, o kterých mluví, ukazovat, jo, jako kusy hmoty, jo. To je sranda, jo. To je jako literatura, to je jako parodie na to. Že vlastně ty naše, to naše vědění, ty naše významy, jo. Protože vědění je suma nebo celek významů, který můžeme prostě probudit v nás, jo. Na podkladě značek, signálu, který jsme přijali během toho našeho vzdělávání. A kde je to vědění, kde jsou ty významy, kde to vědění je zase jakoby, dejme tomu jako možnost, jo, jako taková obrovská hala, kterou my můžeme jakoby do ní vstoupit teď jako obrazně, jako říkám, že to vědění a ty významy nejsou hmotný, jsou právě, jak my říkáme, v té duševní dimenzi, jo. A někdy se tomu říká jako, dejme tomu, duševní knihovna, nebo jemnohmotná informační knihovna v tom případě, že je, jo, že tam ještě právě, že jsme tam nevstoupili, jo, že právě, že neodpovídáme na nějakou otázku, právě, že si neuvědomujeme to vědění určitý, speciální, že jo, o těch pyramidách, nebo o té renesanci, nebo o tom lidském těle, že jo, o tom, jaký problémy můžou být, že jo, když bolí třeba loket, jaký tam jsou varianty, takže si to představujeme, všechny ty různé choroby, jo. Všechny ty orgány, co tam jsou, že tam jsou kosti, že tam jsou svaly, že tam jsou šlachy, jo, a tak dále, nervy tam probíhají. Vidíme to vnitřním zrakem, jak to dělá ten správný doktor. A potom to jde testovat, jo, pohybuje tou rukou, tlačí sem tam, jo, nebo ji nakonec dá ještě jako pod rentgen, aby tam viděl líp, jo. To potom aktivuje ten konkrétní význam, že jo, toho svýho vědění, a to vědění ale, jo, mnohem větší, než co potřebuje k tomu vyšetření toho konkrétního loktu pana Jaroslava, že jo. Takže mluvíme zase o tom, že tam je to vědění, je na podobný úrovni jako ta informace, jo, tam je to připravený, tam je to naskládaný, jo, jenže to je v tom duševním, neviditelném, neměřitelném prostoru, jo. Říká se tomu někdy takovým jakoby tajemným termínem Akasha, jo. Protože Indové se velmi, tradiční Indové byli mudrci, filozofové, brahmáni se jim říkalo. A ty se zabývali takovýhlema otázkama už hrozně dávno, před tisíci lety. Tomu před 3–4 tisíci lety. Jak je to? Kde je to vědění? A představovali si to jako takovou duševní, nebo vesmírnou, nebo planetární knihovnu, jo. A to vám můžu jako potvrdit, že když se v tomhletom dobře budete umět jakoby pohybovat, jo, když si nejdřív uděláte svoje vlastní jakoby prostorný jasným jakoby světlem poznání, prosvícení, vlastní knihovny, jakoby duševní, jemnohmotný, kde bude jako přehledný prostor, jo, kde právě ty vaše poznámky, které si děláte v těch sešitů, jo, že jsou jakoby, že tam je prostor, abyste se mezi tím mohli procházet, jo. To je důležitý, to je pro mě důležitý. Co, holky? Teď jsem přišel na něco já, co jsem doposavať, a už jsem starý mudrc, starý filozof, ještě jsem to nevěděl, tohle. A přišel jsem na to právě díky tomu, jak vám to jako popisuju tím správným způsobem, že to vidím, jo. Že to vidím, že se procházím tou svojí knihovnou duševní, jo, tou svojí akašou, jo. Protože já jsem jako lišák, já jsem ještě jako bard, jo. Já si ty svoje procházky v té knihovně vědění ještě jako zkrášluju, asi jako člením, jo, těma brnkama, těma tónama. Což osvěžuje duši, že jo. A můžu jít dál a dál a dál a hloub a hloub a hlouběji a hloub, jo. A to je ono, jo. To je, když ty vaše poznámky jsou jakoby přehledný, tak začnete stavět ty základy toho vědění vašeho jako taky slušný, pevný, prostorný, trvalý, jo. Zatímco, když si něco našprtáte, jo, z nějakých jakoby archů papíru, který jste si třeba vytiskli z internetu nebo co, tak to odvrčíte, jo, a je to takovej OK, jo, a je to prostě bordel, jo, je to zmatek, je to harampádí, je to prostě jako kdybyste přišli na půdu, ty vole, potom, kde je naházený všechno to harabá, aha, haraburdí, jo, který už nechcete jako, ale ještě to nechcete vyhovědět, jako ještě jako chcete to. Jste jako skrblíci, když se to jednou věděli, tak se nechcete jako zapomenout, ne, ale tam naházíte všechno jedno pátý přes devátý, první přes sedmý a šestý přes osmnáctý, jo, byl takový bordel, že když jako se vás něco zeptá z toho, tak musíte tam jako pracně tahat. Tady je to zastrčený a leží na tom spousta věcí. To spousta lidí prostě má takový ty stavy na stranosti, když se jako, když jsou dospělí, když si uvědomí, že to já mám takový bordel, tyjo. Já to jsem si na to vysrat, tyjo. Musím to všechno vymazat, tyjo, a začít znova. A změnit povolání třeba. Ti lidi, kteří prostě zjistí, že najednou prostě ty vole, bordel, musím pryč z toho, nebo mě to zabije, tyjo, tak musí začít dělat jiný povolání. Často musí, když jsou rozumní, když jsou slušní, tak s tím praštěj a jdou dělat úplně něco jiného, třeba řídit tramvaj nebo autobus, tyjo. Nebo sázet salát, jo, a vypadnou se na to být doktorama a historikama a politikama, protože najednou zjistí, že žvaněj nesmysly, tyjo. Ale ta velká většina z nich to jako neudělá. Ty to zapnou zuby a řeknou, tyve, ještě kolik let mám do důchodu, tyve, musím to vydržet, tyve. A pak žvaněj prostě jako tak nějak jako ještě víc rozplizle, jo, aby na to nepřišlo, tyve. Že žvaněj o ničem, tyve, nebo o zmatku. A to, co jsem vám řekl, to tajemný, jo, to, co jsem právě prožil teď sám před několika minutami, když jsem přišel na to, jo, že ta prostornost, jo, ta rozářenost, taková ta jasnost té vaší duševní knihovny, jo, kterou máte v dospělosti, jo, je už založená na těch prvních základech, samozřejmě ne, založit na základech, jo, to jsou významy slov, jo. Právě se to potom jako rozjasní že vám se začnou objevovat a ukazovat i ty významy slov, že jo, základ zakládá, ne, klade na sebe něco, jo, a to první, co kladete, ty základy, to jsou ty vaše první poznámky už na základní škole, jo, ta základní škola zakládá, že jo, základy budoucího chrámu vědění, v kterém se budete procházet potom jako dospělí vědoucí, že budete to vědět, jo? Ten váš obor budete znát. A proto v těch starých školách, jo, antice v Řecku, když poprvé se začalo jakoby šířeji vzdělávat, jo, tak chodili prostě v těch agorách, jo, to jsou ty terasy a sloupoví, takový, kde se mohlo procházet, jo, a za chůze přemýšleli a diskutovali, jo. No proč? No protože tou chůzí, jo, vytvářeli si ten prostor pro myšlení, jo. Chůze je směrem dopředu, ne? A to jim pomáhalo prostě v těch ranných dobách lidstva, kdy se učili teprve myslet, že jo. To jim pomáhali k tomu, aby to nezašmodrkovali všechno na to, jo. Jo. Teprve později, když začali sedět u stolu a popíjet víno a žvanit, pardon, do nekonečna, jo, tak se mohlo stát, že se to všechno zašmodrkalo, protože to všechno bylo kolem toho stolu narvaný, jo. Ještě to bylo oblouzněné tím vínem. A víte, že když potom Bard, básník ještě ve středověku, v hlubokém středověku, ještě i v romantice, jo, když básník chtěl přednést svoji báseň, jo, publiku, jo, tak normálně vstál, jo, hrdě se vstyčil, nadechl se a třeba jako udělal několik vznešených kroků a potom jako přednášel a gestikuloval, vztahoval ruce. O Eleonoro, krásná děvo pod měsícem, sedíš na terase a viděl to, jo, viděl to všechno, co říkal, jo. Byl tam ten prostor, jo, viděl tam tu terasu, viděl tam ten měsíc, viděl jí bledou tvář, jo. Proto dobrý básně mají v podstatě málo slov, jo, ale hodně obraznosti v tom, aby si to ten čtenář mohl představit. A ty básně proto se píšou taky jako doprostřed stránky, ne, když se to vydává, když se to tiskne, jo, a mají ty strofy, jak se říká, že jo, ty verše. Je to oddělený, není to všechno tam narvaný na sebe odleva doprava, jo. Aby byl prostor. Protože ty haly poznání, jo, ty akášický haly, se můžou spojit, jo. Když znáte hodně těch básníků a spisovatelů a vědců, jo, tak když je znáte takovýmto způsobem, že právě je umíte jako do nich vstoupit, jo, tak se vám může stát, že jdete tou halou třeba nějakého spisovatele nebo nějakého vědce. A najednou přijdete jako, a tam je brána, tam je do dalších hal a teď si uvědomíte, že to je propojený, že tenhle ten spisovatel, tenhle ten vědec navazuje na někoho jinýho, jo, který řekl totéž nebo podobné jako před třeba 50 lety nebo před 1000 lety, že? Takže najednou zjistíte, že ty haly toho poznání, jo, toho duševní, ty duševní chrámy, ty neměřitelný, jak se říká, jemnohmotný, jsou obrovský, že jo, že prostupují, já nevím, třeba takové vzdálenosti, které daleko přesahují normálně prostory naší planety, jo. Protože se možná jako napojují i na jiný planetární knihovny, tyvo, ten nářez, tyvo. No to, a to jako, jo, tohleto těm profesorům neříkejte, když vás budou na něco konkrétního ptát, to si nechte pro sebe a jenom ale vězte, že to má i jakoby takový tajemný aspekty, takový, jakože to vzrušuje, je to science fiction, je to tyhle dobrodružo, jo, to poznání, když je tohoto charakteru, jo. Když takhle se tam můžete pohybovat, jo. Ale to můžete jenom tehdy, když máte pevný základy, jo, a velký prostory mezi těmi sloupovými, jo. To vzniká tím, když se učíte tam chodit jako opravdu krok za krokem a pevně stát, jo. Protože proto tedy až narazíte na knihu, jo, nebo na text nějaký, který vám bude velmi důležitý, jo. Že si třeba jako uvědomíte a bude cítit do prčic, já se tom nevyznám, já tady bloudím, jo, nebo já bych se chtěl jako prostě cítit tady doma, jo. To není pro každýho. Někdo jde radši se zajezdit na kole a dá si pivko, že jo, když se chce cítit doma, že jo. To není co kritizovat, no. Není každý mudrc, že jo, ale zkoušky musí dělat všechny. Čili to, co vám povídám teďkon, to už je potom pro ty mudrce, kteří začnou být specialisty jako poznání, jo, kteří chtějí dál a dál do těch knihoven, do těch hal, do těch vzdálených prostor poznání, jo, kde tedy je zase připraveno vědění, jo, kde ty informace jsou v tom stavu jakoby čekání, jo. A když vy tam vstoupíte, tak z toho vznikají významy. Tentokrát už to nejsou významy, ale třeba na podkladě čtené knihy, na podkladě těch značek na papíře. Jsou to významy na podkladě, že vstupujete, jo, do těch hal poznání, ty vaše kroky, jako obrazně řečeno, že jo, metaforicky řečeno, to, že se tam jakoby procházíte, to je ten moment zrodu významu, jo. Vy jdete kolem těch, teď řekněme básnicky, kolem těch oltářů a kolem těch sbírek, kolem těch momentů kde je jakoby nějakým způsobem vyobrazeno nebo vyobrazeno to poznání, že jo, nějakého antického mudrce nebo nějakého renesančního vědce, Leonardo da Vinci, Michelangelo, že jo, ty to nakonec zanechali ty stopy skutečně v sochách třeba, nebo v malbách, jo, nebo v architekturách, ve stavbách, jo. Takže když potom jdete na takový místo, jo, třeba do nějaký Florencie, nebo tam, stačí na Pražský hrad, že jo, k katedrále svatého Víta, k bazilice svatého Jiří, že jo, do Vladislavského sálu, tak tam ty stopy jsou, jo. Ty architekti zanechali, kteří taky nejdřív si to malovali, kreslili, nejdřív sami ty architekti chodili tou akášou stavebních památek. Jo. Oni studovali, tenkrát svět byl malý, Evropa byla malá, takže oni studovali tu antiku a oni studovali tu gotiku, že jo. A na podkladě toho, že sami se procházeli těmi halami architektonického poznání, tak potom vytvořili nový styl, jako třeba ta pozdní gotika Vladislavského sálu. Ty gotický žebra tam jsou, ale vlastně nenesou tu klenbu. A okna už jsou čtyřhranný jako v renesanci, to přechod, proto to je pozdní gotika, že jo, 15. století, že jo. Jo, a když budete sedět někde takhle třeba na těch renesantních schodech Florencie, že jo, a budete si brnkat k tomu, jo, na liru, jo, tak se vám může stát, že se vám zjeví Julie, že jo, nebo Romeo, výjdou z těch akášických prostor, jo, z těch prostor, informačních prostor země, nebo ty právě ty lokality, že jo, ty Florencie, protože ten Shakespeare, který o tom psal, že jo, tak taky snil o tom, nevím, jestli tam teďkon byl, jako sám se podívat, ale mnoho těch autorů jezdilo na ty místa, o kterých potom psali, jo, čili oni tam se procházeli nejdřív tělesně, že jo, potom to měli v paměti, jo, a a potom o tom psali v těch svých, jo, kabinetech nebo v těch svých knihovnách. Jiní zase lítali po horách a byli prostě úplně rozháření, rozpálení a plní síly a, jo, napojovali se na jiný informační pole, jo, na pole třeba těch antických bohů, jo. Že i ty antičtí bohové jsou prostě jakoby v nějaký tý akášický hale, protože na cokoliv lidstvo myslelo, cokoliv si představovalo, cokoliv věřilo, jo, cokoliv si malovalo jako vnitřním zrakem nebo i na papíře, i do kamene, jo, to všechno je v té univerzální, všeobsahující paměti lidstva v této lokalitě nějaký, jo. A můžete cestovat třeba i mezi indickými mudrci, že můžete vystupovat na ty Himaláje, do těch normálně Taj Mahal a do těch paláců Maharážů. Můžete vstupovat normálně do těch čínských normálně zahrad, že jo, císařských, nebo můžete stát v horách normálně vedle vodopádů, kde taoističtí mistři normálně meditují a cvičíte a potom o tom píší ty svoje Tao Te King, jo, před 5000 lety. Můžete normálně obdivovat kameny, normálně sloupy Tebekli Tepe, nebo jak se to jmenuje, Gebekli Tepe, tam normálně v Turecku, které jsou 12 000 let starý, tyjo, mnohem starší než pyramidy, tyjo, a jsou do nich vytepaný, vytepaný asi, nebo vyrytý spíš, reliéf zvířat, jo, který jasně poznáváte jako zvířat. Je změna kytáry, že jo, můžete se procházet prostě těmi tajemnými halami, jo, které jsou napojený na tyhle ty vykopávky, na tyhle ty památky, jo. Protože to vědění, ty významy, jo, jsou připravený jako v těch jemnohmotných, v těch informačních prostě prostorách, jo. A vy, kteří tam vstupujete jako živí, jo, dejme tomu, že se přibližujete jako k palácu Knossos na Krétě, jo, tam přistanete v Heraklionu, z Prahy je to tam za 2,5 hodiny, jo, já jsem tam byl mnohokrát, jo, nás ovane vás teplý vzduch jihu, tyjo, když vystoupíte, cítíte se jako Minoana Jones, no, já si vždycky říkám, podívejte se na YouTube, a tam mám celou sérii filmů Minoana Jones, to jako já objevuju Krétu, jo, jako Indiana Jones, jo, tak Minoana, protože na Krétě žili Minojci, jo, ty původní obyvatelé, dávno před řeky, jo, kteří se sami nazývali Keftiu a měli štíhlé pasy, dlouhé černé vlasy měli Keftiu. Dlouhé vlasy černé, hnědý byli, štíhlí měli pasy, holky měli ty náhradně vyšívaný sukně, jo, a měli takový malý vestičky a kuci, pozor na to, nenosili žádné spodní prádlo, protože tam bylo krásný teplo a milovali přirozenost těla a nebyli to žádný zakoboněný Egypťani, jo. Egypťani na ponechali chodili jako normálně v těch pyramidách a podzemních chodbách, ty kněží boha Amona Ra, a byli zahalní do plášťů a mydli to tam, ty o zásvětí a balzamovali, ty a připravovali se na smrt, ty. Zajímavý, ne? Že paralelně s tím Egyptem kousek dál, normálně přes Libýský moře, já tam vždycky sedím na balkóně, koukám přes Libýský moře z Kréty na ten Egypt a říkám, jak je to možné? Že tady byly takový krásný otevřený paláce, jo, kterýma protejkala, zurčila voda, byly tam terasy, že jo, a tam seděly normálně kucí halky, normálně polonahý, jo, v krásných oděvech a uprostřed květů a užívali si prostě smyslového prožitku. Člověk tak vystoupíte z toho letadla, nebo tam přijete lodí, kdybyste přijeli přes Atény, jo. Příště Heraklion, to jedete přes noc. Nastoupíte buď na autobus, nebo si pronajdete auto jako Minoana Jones a jedete tam do toho Knossosu a vstoupíte tam a chodíte tam jako, ještě máte takovou slebu jako student, jo, a hlavně nechoďte teda, no, já nevím, možný je obojí, můžete se jednou projít s průvodcema těma památkama, jo, historickýma, čiže to je v Evropě nebo někde jinde. A nenecháte se prostě vyprávět ty jejich normálně typické projevy. Jo, normálně krámínot, bík, jo, podzemí, minotaur, a mezi váma spousta ta lidí, kteří tam jdou a spocený Američani omdlívají normálně a říkají: "Hello, George, podívej se na to! George, look, this is wonderful." Okay, prostě z toho máte guláš v hlavě, jo, a nemůžete se ponořit, jo, do těch akášických normálně významových informačních morfogenických polí, jo. Který všechny ty místa mají kolem sebe a v sobě a skrze sebe, jo, a daleko, daleko to dosahuje do krajiny, jo, a vysoko třeba snad i až ke hvězdám, jo. A to potom prožijete, když jste citliví na tohle. A to znamená, když jste si dělají dobré poznámky, jako na základce, jo. Jasně, jo. Jak vám říkám, ty chrámy vašeho poznání, kterýma budete se procházet celý život, jo, a budete mít prostě skvělý život, jo, protože budete kdekoliv budete plný toho tajemství a toho všeho, co se tam událo, protože to bude to cítit, vaše duše je podobně udělaná, jo, podobně se roztahuje a stahuje a putuje jako tyhle ty informační pole krajin a míst, jo. Že to jsou všecko informační pole a ty jsou si podobné, jo. Podobné, pole jsou si podobná, jo. Tak to je ten jeden z příčin, proč chcete, ti, kteří jste povolaní k tomu, jo, kteří chcete mít ze života víc, než projet se na mountainbike, dát si pivko a podívat se normálně na YouTube, co tam je. Teda. Jo, takže tohle tam potom všechno, tak budete procházet potom sami, jo, když teda jednou si to projdete. Já bych řekl, že nejlepší si to projít poprvé úplně sám, jo. Vybrat si nějakou denní hodinu, kdy tam je málo lidí, jo. Čili buďte první, že jo. A nechte to na sebe působit úplně jako bez jakýchkoliv plánů, jo. Jenom prostě ty tvary, ty barvy, ty kameny, jo, ty stružky, ty mozaiky, jo, ty sloupový, jo, ty borovice tam, takový jehličnany, jo, ty pohledy do dálky nahory, jo, že, do drobnico zemí, ty bejčí kamenný rohy, jo, velký, ty velký plochy těch dvorů, jo. A když vám se tam objeví nějaký obrazy, uvidíte, jak tam běží ten mínojský bík, nebo jak se tam prochází krásná kněžka země, slunce a měsíce, mínojská žena, jo, dívka, jo. Protože na Krétě byly ženy kněžky, jenom ne muži, jo, zajímavý. V Egyptě kousek dál, přes Libijské moře, kněží normálně v černých hávech, žbrblají normálně po zásvětí a připřehou se na smrt, tyhle, balzamujou se, chtějí odlítnout do hvězd někam, jako kousek dál normálně holky se procházejí v barevných hippiesáckých sukních, jo, a v halenkách, a mají krásné náramky a náušnice a sedějí na krásných jakoby, takových zákoutích, zátiších. Ten palác Knossos není jako ty naše evropské paláce, kde je nějaká obrovská hala, kde jsou ty panovníci a potom ty přístěnky pro to služebnictvo, nebo tam jsou všude dál a dál krásný terasy, zákoutí, zručí tam voda, jo, rostou tam nádherné květiny, prochází se tam exotičtí ptáci, že jo, jsou tam mísy plné zářivých pomerančů, oliv, jo, a hroznového vína. A ty krásné kněžky tam chodějí a zasvěcujou mladíky do tajemství normálně kosmogonického erota. Jo. To nářezy, dámy a pánové. Toto všechno uvidíte, až se tam budete sami procházet. Když jste na základce v Praze, jo, já chodil na do Jindřišské ulice, vedle kostela svatého Jindřicha a dodnes vidím ty jeho pošmoudný, pevný, temný stěny, jo, ten přísvit, jo, tam mezi těmi gotickými okny a vedle Petřínskou věž také podobně zašedlou a masivní No a na základce, ve velké budově s vysokými okny, jo, naproti kostelu, ZDŠ Jindřišská, jsem si dělal ty svoje kresby, já jsem si vždycky kreslil do sešitu. Mrzí mě, že jsem ty svoje všechny sešity ze všech škol jsem ztratil tím svým divokým životem a mnohé mi byly ukradeny, tak když mi byly ukradeny celé automobily naložené minulostí, tyva, v různých zemích, tyva. Ale vždycky mi je to jako tak nějak, jo, neznamenalo to po mně nějakou katastrofu, protože jsem měl tu svoji halu poznání, tak dobře postavenou od těch základů, z těch základních škol z Gimplu. V Praze na Gimplu na Čtolou, že jo, pak jsem ještě chodil na Krupkáče, do dvou základních škol Jindřišská a Krupkovo náměstí, u Stromovky nádhera, nad Stromovkou přímo. A potom na Letný přes Letnou taky nádhera. Samý krásný místa. A do těch škol jsem se těšil, jo, protože jsem vždycky měl radost toho, že se dobím něco nového a že se teda jako rozšířím tu halu svého poznání, jo. A četl jsem potom velice rád knížky taky, jo. A ty dobré knížky, jako třeba Ivan Jefremov Hodina býka, jo. Homina v Andromédě, to je sci-fi, Hrabě Monte Cristo, mnohé další. Jo, jsem četl úplně jakoby posedlej, jako nemohl jsem se od toho otrhnout, jo, a procházel jsem tou halou nového poznání, nových dálek, který popisovala ta kniha, jo? Protože ta kniha zase jsou jenom značky, jak to jsme začali, s tím jsme začali značky na papíře. Tiskařská černo a bílej papír, jo? Ale to jsou jakoby značky, to jsou signály materiální, hmotný. Můžete měřit, můžete tu knihu hodit na to, na váhu, říct, já tady mám kilo poznání, dobrý, a někdo tam pod hořdu hodí nějaký kancionál, člověk říká, mám tady 35 kilo, ty vole, ty toho víš víc, ty vole, no. Takhle to není, jo. To jsou jenom signály, ty papíry, jo, ty značky, jo. Potom, když jsou v knihovně, tak v nich ta informace je latentní, jak se říká, neprobuzená. Ale když je vezmete do ruky a začnete číst, jo, a umíte číst. A čtete prostě soustředěně tak, abyste si to představovali v obrazech, protože romány, jo, a děje, jo, ty se něco děje, jo. si musíte představovat obrazně každý toho hrdinu a každou tu krajinu. Tam byste viděli D'Artagnana, jak tam elegantně šarmuje na jakým má koně a tak. Dobrý autor to vám všechno sdělí, abyste si ten svět mohli postavit, jo, ten tajemný svět, jo, to informační pole, jo, to morfologické pole toho románu. Jo. Jo, dobrý, tak končíme dnešní procházku, která začala tím, že jsme se povídali o tom, jak se připravovat na zkoušky, že se nemusíme šprtat, že si musíme jenom udělat své vlastní poznámky, anebo ty knížky si prostě vyzdobit nějak, když se nám líbí ty knížky, a těsně před zkouškou si to číst, jo, pořád dokola, nespěchat, listovat tím. Potom, když budeme na zkoušku, tak se nám to všechno v krátkodobé paměti vybaví, jo? Ukáže se nám, zobrazí se nám to a my to tam napíšeme, jako buď to budeme vidět přímo, nebo to budeme slyšet. Nebo když to bude u profesora, tak se nám to vybaví taky a všechno to pěkně budeme moc namalovat, jako, jo? Protože se nám zúží ten obrovský mrak toho našeho možného vědění, jo? Který jsme neustále jako rozšiřovali tím, že jsme si dělali ty poznámky, jsme to četli, jo? Všecko. A v té krátkodobé paměti tu hodinu a půl se nám to všechno přesně ukáže. Jo? A pak jsme si ještě ukázali, že pokud se učíme předměty, které jsou hmatatelné, jako třeba anatomie, jo? Nebo biologie, nějaký zvířecí druhy, takže si to máme kreslit, malovat a v pohybu. Končím. Ahoj! Byla naše třetí procházka. Jak žít naplno, jo? Jak hvězdy letí. Všechno to pulzuje. La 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 la. V kruzích času to obnovuje. Je tam někde melodie, života plná. Že srdce moje tuní melodii tuhle nabírá. A kosti svaly všechny laduní chvějou se a la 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 zvoní. Kosti svaly, buňky, holky moje všechny duní. Chvějou se a zvoní. Tak obnovujem to naše velký, velký zdraví.